Hehehe, jsme Noak a Vesty, tam už u další videa a dneska si ukážeme nový katalog. Takže půjdeme tady do katalogu a ukážeme si tyhle nové věcičky, které budou konkrétně k eventu, který se teď není, ale bude to takový, dá se říct, Galaxy event a to budeme mít teda tadyhle. Takže tady máme rovnou tadyhle nějakou masku a potom nějakýho peta. Takže tak, takže si mysl tadyhle vezmeme. Ne, tohle to bude gear, to máme tady gear. A jasně, potom tadyhle máme masku, kterou si určitě tadyhle vezmeme. Takže máme ji tady a když se na ní podíváme, tak teda vypadá na nás teda takto. Konkrétně, jo, teďka se mi to neukázalo. Takže tak. Takže hnedka to tady mám. Jo, tady. Ano, takhle bude vypadat. K těm antenkám to docela je dobrý, když se na to tak podíváme. Tak to. OK. A jinak, k tomu eventu možná bude tohle, to nevím, možná, nevím to 100%, potom jsou takové odhady. No, už když tady vidíme, tak ono tadyhle už je docela, jak vidíme, víc na Halloween, nějaký Minecraft. Bude tam planetový Netspace. Tam bude, podle některých youtuberů. Potom tam bude ještě jedna věc, kterou už si nepamatuju. A potom tam bude tohle 100. A mě zajímá, co je tohle. To už k tomu eventu nebude, ale to bude YouTuber Infrotech Top Hat, což já bych si fakt přál, abych jí měl. To nevím, jestli to bude něco jako zase ten youtuberský event, jako byly ty sluchátka, který mám, a nebo jestli to dostanou jenom ti youtuberi, protože co je docela možný, že když se teda podívám tady třeba na Craycrafta, tak ten je v grupce a v té grupce jsou někteří youtuberi a ta grupka je přímo od adminu na Robloxu, administrátoru a takže je docela možný, že to dostanou pouze oni, ale já snad doufám, že tu čepici budu mít i já, protože tadyhle máme oficiál youtubers on Roblox. Sice tohle už nebude k tomu eventu, ale tak bude sklep online a vytvořil to tenhle ten. Tady vidíme různý youtubery, Fustram, Trefax, Tef2, blablabla, radši to nebudu číst, nějaký tyhle sty, možná jsem jednou párkrát viděl, Poké, tenhle, RealCrack, tamta, co má Roblox Toys, admini tady žádný nejsou. A vytvořil to teda tadyhle ten admin na Robloxu, který livestreamuje. Ta livestreamuje většinou, jak to jsou livestreamy normálně přímo na Robloxu, který jsou jako udělaný jako to next level. Takže za to se může, jsou livestreamy v Robloxu. Takže proto tady má oficiál. Ale já fakt doufám, že to tak nebude, že to bude pro mě. No, já fakt doufám, že to fakt budu mít k dispozici já, že to bude nějaký event. OK, tohle bude pro toto video všechno. Palcujte, odebírejte a bye bye bye.